Čauky, my vás ještě jednou takhle zdravíme z Džerby a naskytl se nám teďka tady takovej fakt jako nádherný pohled. Rozmezí kola kolik? 60-70 let? Tak koukněte, ani jsem netušil, že se mi takhle krásně otevře kufr. Děkujeme, to jsme netušili. Hello! Tak, tady vidíte jednoho z posledních meďourů, jo? Krásný meďour, typu to rok 2000, kolik u nás v Čechách 2,5 míče, možná podle i 3 míče. Very nice, krásné auto, jo, vidíte, v plné palbě. A teď pozor, jo, tohle to je rok 2020. A dneska se vydáme o spoustu let zpátky, o 60, možná o 70 let, já až takový znalec starších aut nejsem, ale teď tady máme focení, tak vydržte a teďka vám ukážu tohle. Koukněte na tu pohádku. Meďour. Koukej. Takovýhle krásný. Oh my god. No tady, přátelé z Ruska. Chápete to? Chápete ten vývojový rozdíl? No tak. Ty prďo, to je fáro, Davy, že jo? Že to je krásný fáro. Koukněte. Chápete to? Jo, takže přístrojová deska. Typu rok 1960, 70, fakt nevím. Nejsem znalec, ale vy mi určitě pod videem poradíte. Nádhera, krása. Ještě dofotíme pár foteček a zaberu vám přední masku. Oh my god. To je fáro, co Davy? Ty brďo. Tak kolik je to rozdíl let? 60? 70? Kolik? Tohle? Jo, díky, už jdu! Už jdu, jenom tady musím zabrat tohleto nádherný auto. Ty krásu, koukněte. A někdo mu čornul rádio. Ty brďo, cabrio. Ještě i sklapovací střecha. Takže jo, chápete to, jo? Tohleto versus 2020. Tak, a který meďour je hezčí, no? To by mě teda pod videem zajímalo, co řeknete. Tak, který meďour je hezčí? Kterýho byste chtěli? Já mám pocit, že tam ten jo, a tady je přístrojová deska toho novýho. Já mám pocit, že tam za toho byste dostali teďka víc. Tak čau, Ado, ahoj, my se jdeme testovat.